A já tady opět jdu s hrabalem a přemýšlím, jestli je to starý dědek a kýčař a nic víc. A nebo je to něco víc. Tak je to člověk mimořádné paměti, který mimořádně často píše o blbostech. Rozliším u hrabala dva takové póly. Hrabal býtník a hrabal taoista. Hrabal býtník, to je ten manik, kdy ta jeho mánie často pak sklouzla i do deprese a pak se třeba odmlčel a měl takový ty trudný nálady a splíny a chandry. Hlavně teda pak ale po smrti té jeho ženy Pipsy, kterou miloval. A ten jejich hrob v Hradištku vysypal kamínky z různých pláží a moří, kam spolu jezdili na dovolené. No ale hrabal jako manik, ovíněný tou pivní pěnou, taky proto byl pábitel, protože to pábení bylo způsobeno hodně čerstvě načepovanou plzní, čerstvým plzeňským pivem. Takže hrabal, který ale touží po životě. Hrabal, který žije naplno a dychtí potom. A když si přečtete jeho definici pábitele, tak zjistíte, že ty jeho 3-4 věty první, jak on vlastně definuje pábitele, jsou úplně, jak kdyby Kerouac psal o Neilu Cassidym, tedy Dinu Moriartym z knihy Na cestě. A úplně stejné, jakoby psal o beatnicích, o Beat Generation. Vlastně působí to úplně stejně, jo. Až fascinujícím způsobem stejně. Pábitelství. Jo, pábitel. Já to zkusím najít, to vlastně přímo to, co to je to pábitelství. Ti pábitelé. My samozřejmě takovou tou povrchnější variantou je pábitel. Někdo, kdo si rád domýšlí realitu, je snílek, jenž žije v napůl imaginárním a napůl snovém světě. Tak tohle taky do jisté míry býtnici jsou, protože vlastně si vysnili to svoje, ten svůj trip a pak jdou tou snovou Amerikou. Ale to není přesný samozřejmě k býtníkům. Tohle je spíš opravdu k těm pábitelům, jo. Ale když jsme přímo u těch, já to zkusím teda najít tady přes tu historii, jsem to měl tam nedávno, dnes, ano, možná tady, jo, ano. Jsou lidé, kteří, ti pábitelé, jsou lidé, kteří chodí v příkopech zlatých středních cest. Tedy nechodí tou zlatou střední cestou, ale v jejím příkopu. Na jejím okraji, dokonce v té strouze zlaté střední cesty. Takže zlatou střední cestou chodí lidé obyčejní, ordinérní, konvenční, maloměšťáčtí. Zatímco býtníci nebo pábitelé chodí v příkopech zlatých středních cest. Ale to není vše, že jsou takhle jakoby do jisté míry na okraji nebo chodí okrajovými cestami. Ale dál to už pokračuje úplně býtnicky. Jsou to lidé, kteří si pořád osvěžují své rozpálené hlavy v tříšti vln, jež stále přešplíchávají. To znamená, oni mají ty rozpálené hlavy, které si osvěžují v tříšti vln, v tříšti života. Vln, jež stále přešplíchávají. To nevím, co to jež je, jestli ty vlny přešplíchávají stále výš, anebo oni dokonce přešplíchávají ty vlny. Každopádně prostě mají rozpálené hlavy a osvěžují si je. Jsou prostě dychtiví, jsou rozpálení. Tak to je přímo Beat Generation. To je přímo to, o čem píše Allen Ginsberg, o čem píše Jack Kerouac. A teď jsou to lidé, jejichž kadeř je sežehnutá jiskrou předstihu zapalování. Tak ten předstih zapalování a kadeř mají sežehnutou jiskrou předstihu zapalování, to je přímo Beat Generation Total, jo. Jsou to lidé, kteří pořád spěchají za velkou šancí uloženou na obzoru. Tak jestli něco je Dean Moriarty alias Neil Cassidy, občanským jménem, tak přesně tohle. Jsou to lidé, kteří pořád spěchají za velkou šancí, možností, příležitostí uloženou na obzoru, na horizontu a ještě za ním. Takže takhle definuje vlastně pábitele jako lidi, kteří dychtí po životě a spěchají za ním. Jo, dychtí po něm, žádostivě, chtivě, vášnivě touží po životě a vášnivě jdou za životem. Jo. To jsou pábitelé. Tohle jsou pábitelé. Že?
A to jsou zároveň býtníci. No. Tohle to jsou přesně býtníci. Takže vidíme tam takovou tu mladickou maniakálnost. To mládí, to young and fresh. Jo. Tu touhu žít naplno. Žít opravdově. Žít skutečně. Žít real. Žít jako real, opravdu real. Jako aby mě jako nic neušlo. Abych ten svůj životní čas jako naplno prožil, že jo. Naplno využil. Jo, že mám rozpálenou hlavu a mám kadeř sežehnutou jiskrou předstihu zapalování. Jiskrou předstihu zapalování. Jsem jako v předstihu, honem, abych to všechno stihl. Abych tu realitu stihl opravdu naplno okusit. Úplně plně prožít, jo. Ultimátně, extrémně. Tak co jiného jsou býtnici než tohle, že jo? No. A co jiného teda jsou pábitele než tohle, když on je tak definuje? Samozřejmě i býtnici si rádi povídali a měli takové překotné dialogy mezi sebou. Jack Kerouac s Neilem Cassidym a ostatní si vyprávili, co kde prožili v San Francisku, v Los Angeles, v New Yorku, na cestách přes celou Ameriku, ze západního na východní pobřeží tam a zpět, do Kalifornie, do New Yorku a tak dále. Ale pak tady to pábitelství má něco v sobě, čím je jiný a co spíš dělal Švejk, Haškův Švejk, a hrabal to pak v postavě strýce Pepina z Postřižin, mistrně stvárněného Hanzlíkem v Menstových Postřižinách, uvedl do jako extrému, do dokonalosti jako až extrémní. Ten, dá se říct, to švejkování, to hrabalovské nekonečné souvětí, které nekonečně monotónně teče. Jo. No on, ale ta dychtivá, ten dychtivý trysk slov, to má taky Kerouac a je inspirován jazzem. Jazzovou improvizací, hlavně toho brutálně improvizovaného experimentálního černovského jazzu bebop, toho Birda, Bird, toho jazzmana a Louis Parker, že jo, jestli to byl ten Bird, myslím, budu teď dohledávat, ale prostě tyhle ty postavy černochů, trumpetistů a saxofonistů, ságo, saxofon a tak. Takže to je ten rytmus, ten bebop, bop, ten jazz opravdu hodně improvizovaný a hodně jako rychlý, předbíhavý. A tím se inspiroval Jack Kerouac. Nic takového asi hrabal neměl, ten se inspiroval rytmem řeči hospodské a rytmem monologu Švejkova, což uvedlo do dokonalosti. A pak taky vnitřním monologem, který všichni máme, tu vnitřní řeč, inner speech, inner monolog, nebo dokonce inner, internal, vnitřní, interní dialog, jak uvidíte dál, že? Protože on tam pak říká, že jo, pábitele. Pábitele člověk, proti kterému se pořád vzdouvá oceán dotěrných myšlenek a míněno je jeho vlastních myšlenek. Jeho monolog teče pořád. To je právě ten proud vědomí, jak to říká William James, stream of consciousness, proud vědomí. A taky můžeme mluvit i o vlastně proudu. Proud vědomí, proud myšlenek a proud české řeči, která je v tom jako extrémní, v těch hospodách. Vlastně pražský hospody zrodili Švejka a zrodili i vrcholný podoby Hrabala. Byť teda Hrabal se v Praze vyskytoval až potom v té Libni, předtím byl na Kladně a předtím v Nymburku, samozřejmě, narozen v Brně v Židenicích, ale to, tam trávil i prázdniny a dokonce tam chodil do Primy, do gymnázia kapitána Jaroše, kde propadl, takže se vrátil na nymburskou reálku, ze které je teďka gymnázium Bohumila Hrabala. Tak. Tak. Takže vlastně ten Hrabal se inspiroval hospodama, ne pražskýma, ale nejdříve, dokonce o tom sám mluvil, nasál tu atmosféru v Židenicích, v brněnské židenické hospodě, kam chodil se svým dědečkem a babičkou, který vlastně, že jo, toto byla matčina rodina, tedy
dědeček to byl otec jeho maminky a babička matka jeho matky, tak tam poprvé nasál to hospodské veselí a tu bujarou řeč. Na periferii Brna, v Brně Židenicích. To je teď poměrně periferie a tehdy to byla ještě dvojnásobná, spíš čtyřnásobná periferie, kde se narodil těsně pod židenickým hřbitovem. A má tam, byl jsem se tam v létě podívat, má tam desku, je tam nějaký takový sad, vyhlídka, taková ulička hrabala a tak dále, a tak dále. A, ale to všechno kýč, jo. Tam právě jde o to, že ty hrabalovi příznivci často ho tak strašně jako domestikovali do podoby takové všelidové, důchodcovské, sentimentální, nostalgické, kýčovité, kýčoidní, jo, takový ty kočičky a pičoviny. A zatím se ztrácí skutečný hrabal, který je zajímavý, jo. No ale tohle je teda ten hrabal jako bytník, což je pozoruhodný, protože on začal psát pořádně až po 50. Předtím psal takový pičoviny, nějaký básničky, takový hodně prostoduchý, jednoduchý, prostý, ale vlastně v hovně. Jsem nějaký četl a to fakt stálo za hovno. Takže on opravdu nejdřív ty věci prožil, až pak psal jako ve zralém věku, jako stařec, nebo téměř stařec, ale on byl zase vitální velice. No ale povzbuzen tou pivní pěnou, tou manií a euforií a bujarostí pivní pěny, piva, Plzně, měl tu dychtivost a žízeň po životě a ještě větší žízeň po Plzni, že opravdu ty věty jsou opravdu, jak kdyby to psal Kerouac, nějaký manifest Beat Generation, jo. No ale potom to teda pokračuje, jo, tedy protože vezměte si, ty bytnici přece jenom byli mladí kluci a chtěli hlavně cestovat a akce, jo, chtěli chodit na jazzový koncerty, chtěli zkoušet různé drogy, chtěli zkoušet různé halucinogeny, psychedelika, chtěli mít sex s černoškama a s mnoha ženskýma, neměli práci, střídali práce, neměli peníze, půjčili si, pak cestovali přes celou Ameriku na nákladňáku, na dobytčáku, na benzínce, pak ukradli auto, půjčili si auto. Jako fakt to byla různá akce, jo, hodně přes ty auta, přes ty cestování, což Hrabal vůbec neměl, jo. Hrabal byl v tomhle strašný domorodec, strašný jako antinomád, antikočovník, jo. On než se prostě rozkolíbal z toho Nymburka, to trvalo prostě do 50 jeho, jo. Než se jako rozhodl, že městečko, ve kterém se zastavil čas, ten Nymburk, a on prostě najednou nevěděl, co dál. Ta Praha pro něho byla strašně daleko, přitom ten Nymburk, to je středočeský kraj, a to je prostě kousíček, to je 40 minut vlakem, jo, do Prahy. A jezdí to furt, jo, a jezdilo to i tehdy furt. A ta cesta byla zhruba stejně daleko, jo, takže, ale pro něho to bylo jaksi mentálně nepřekročitelné, byť on tady studoval, že? Studoval v Praze tu filozofickou fakultu, teda hovno, právnickou fakultu a stal se doktorem práv, jako jo. Byl judr, to je ten malý doktorát, že jo. Byl jako doktor práv, ale prostě měl k tomu odpor, jo. Byl prostě zakořeněný hodně v tom Nymburku a v těch hospůdkách nymburských. Ale pak vlastně na to šel přes tu Libeň, která je taky taková periferní, a je to takovej vlastně pražský Nymburk periferní, a dělnický hodně, plebejský. Ale vůbec ty komunisti ho ještě málo zužitkovali, měli ho mít ještě radši, on byl hodně jakoby dělnický, ve smyslu, on říkal, kdybych nějaký roky mohl jako zopakovat, tak by to bylo právě, když jsem byl na tom Kladně. Ne to, když jsem byl v Nymburku, ty sluneční dny, nebo v Kostomlátkách, když jsem dělal toho průvodčího, romantika, ale vlastně nuda. To, co ho fakt bavilo, byl ten real život, tvrdá dělnická práce, až otrocká. A prostě v Poldi Kladno, jo. U těch martinských pecí. Tam opravdu jsem se stal intelektuálem bez smokingu a bez klobouku, bez fraku. Tam jsem se stal ryzím skutečným člověkem v té výhně těch martinských pecí, svatomartinských pecí, nebo martinských jenom možná. A tam je to bez té přetvářky. Tam je to bez toho pozlátka. Tam je to skutečně real, že jo. Tam je to skutečně real, protože tam už si nehrajeme na intelektu... Tam už si nehrajeme na intelektuály a není to snobský a ukázalý, tam je to pravý. A říkal, a často se právě zableskla, zaskvěla, zatřpitila perlička na dně duše tady těch plebejců, kde bych to vůbec nečekal, jo. Na jednu myšlenka, kterou se zaobíral slovutný filozof Immanuel Kant a slovutný Sokrates. A tam se opravdu zaskvěla ta myšlenka a já jsem se setkal s myšlenkami takto cenými. Tady já se vyseru, možná. Se budu chodit trochu zablácenou prdelí od vlastní hoven,
Ale proč ne, než to držet v sobě, to hovno, lepší ho popustit. Je to taky plebejské trochu, že? Srát. Jde nějaký slovutný libeňan. Jsem se vám normálně vysral. No, popustil jsem uzdu své řitní fantazie a představivosti. A je to real ta Libeň? Nebo real? Je to jako každá pražská čtvrť. Ale tím, že vím, že tady prostě je ten hrabal a jsou tady ty starý domy, starý uličky, je to fajn. Je to fakt fajn. Byť jako na druhou stranu, fajn je to v Praze hledas kde, ale ta jeho přítomnost Hrabalova mi to tady jaksi posvětila a zpříjemnila. Taky tím, že to je vlastně podél té Rokytky, zvané dříve i Rokytnice, třetí největší řeka, takový spíš potok, jenom potůček protékající Prahou. První je samozřejmě Vltava, pak je Berounka a pak je teda tahle Rokytka. Třetí největší tok a je to vlastně potok, že? Takže proto je Libeň jako vodní čtvrť a je to čtvrť údolní, je to čtvrť rovinatá. To mi vyhovuje oproti Žižkovu, který prostě furt musí šplat do kopce jako kot, tak prostě ta Libeň je opravdu jako rovinka. Příjemná rovinka. Tady chodíš, to je jako městečko, jako SimCity, chodíš tady prostě jak Simíci, kolem tebe samý NPCčka, můžeš tady v klídečku si chodit, že? A můžeš tady dokonce i v klídečku vysrat skoro. Já se utírat nebudu, protože pak mám z toho vždycky na ruce hovna a smrdí mi to ještě víc. Já si to pak umiju doma, však dobrý. Myslel jsem, tohoto hovno nebylo zase tak řídký. No a tady mám ten automat svět, kino automat svět, palác svět. To byl člověk svět, který tady založil kino a pak se zabil, protože mu tam šla povodeň od Vltavy. Protože Vltava je taky kousek samozřejmě, jo. A vím, jak je to v tom údolí, jo. Tak mu tam šla povodeň a zatopilo mu to kino, jo. Pak tam byly pumpy, aby tu vodu z toho jakoby vypumpovávali, ale škoda, no, ekonomická ztráta. No a Hrabal jako bytník a Hrabal jako manik do života, jako maniak, jo? Protože jestli si představím nějak toho Neila Cassidyho, tak jako člověka ohně. Jako člověka, který ho právě popsal v definicích pábitelů Hrabal. Člověk v předstihu, uspěchanej, říčnej a horečnatej, ohnivej, dychtící po životě. Aby něco náhodou nepropas, jo? Nějakou zkušenost, zážitek. Aby něco náhodou neprošvihl z toho života, z té palety pestrý, z té pestrosti. No. A to je teda Hrabal jako manik, ale Hrabal to popisuje v příslušné samotě. On tam popisuje mistra pro mladé, což je Ježíš Kristus, a mistra pro staré, což je Lao Tse, a on toho Lao Tse samozřejmě degraduje špatně a chybně, že to je prostě už zaošklej píčus, zatímco jako někdo, kdo je pasivní, takový pasivní, prostě už starý, unavený chlap, zatímco Ježíš Kristus jako mladý, mladík, mladý muž plný energie, že jo, v těch 32, 30 letech, tak vlastně ho vyzdvihuje, jo, jako aktivismus. A možná tak tím vlastně Hrabal bojoval sám proti sobě a kritizoval sám sebe, protože on už dětkovatěl v té době, že jo, a on byl ten Lao Tse, což ale je na něm taky cenný. Jo. To je to, co vlastně mě k němu vázalo hned poprvé. Když jsem nějak trochu soustředěněji na vysoké škole asi viděl Slavnostní sněženek od Menzla, tak říkám, když to je taoismus po česku. To je český taoismus. Taoismus podaný pro Čechy. A podobně jako Hašek, jo? A ještě možná víc, protože v tom Haškově je taky ta hrůza té první světové války a ta tragédie a ta válka, ten, řekněme, antimilitarismus, dejme tomu, nebo ta absurdita války, která vlastně vede k antimilitarismu. To je tam vyjádřený hodně. A zatímco u toho Haška je tam ta úplně bezpečná, naprosto safe chatová kolonie Kersko, což zase je blízko, že jo, Nymburka samozřejmě, a kde je úplně bezpečí, kde se zastavil čas. Kde je fakt úplný klid a kde on žije jako taoistický mudrc, žije tam s těma, až myslím, 15 kočkama, polodivokejma, krmí je Hrabal, a má tam tu svou chatu slavnou a má tam tu svou hájenku slavnou a dává si
divočáka buď ze zelím, anebo ze šípkovou vomáčkou a tak dále, tak dále. Tam ten poklid, že jo. A pak se to jakoby vulgarizuje a pak se z toho dělá úplný kýč, že jo. Úplně vlastně jenom takový jakýsi sračky se z toho dělají. Ale taková ta pohoda těch hospod a pohoda té hájenky, to není kýč, to je prostě dobrý. Je ta česká mentalita, to je čeství, jo. V tom je Hrabal vlastně jakoby esence čeství. To není jakoby z Hrabala vzato špatně, ale to ten Hrabal sám v dokonalé podobě prezentuje a Češi to v něm dobře cítí a správně cítí. A když pak prostě Hrabala degradují na keramický kočky a na flašku piva, tak je to samozřejmě psračka, jo? Protože když vidíte ten kontrast na tom hřbitově, kde je pohřbený Radišsko, že jo? Tam vidíte, jak si sám navrhl takový krásný bílej obelisk, takový hranol, takový kvádr, si navrhl sám. A sochař mu to udělal podle Raymonda Moodyho, život po životě, jo. Takový ty zážitky blízkosti smrti. Tak když si tohle vlastně navrhl, je to hodně ušlechtilý, hodně jakoby umělecký, aristokratický, řekněme. Ušlechtilý. A pak jsou tam ty piva a takový, jako tam dávají ty fanoušci, že jo, nějaký kočky takový, debilní, malý, kyčovitý, gecký. Ale jo, je to hezký, ale neměli bychom asi tak, nebo neměli. Je debilní, když pak z Hrabala se stane jenom tohle, jo, plyšová kočka. Protože v Hrabalově je víc, no. A on říkal právě to, že kdyby měl teda něco vrátit, tak je to právě ten život nakladně, kdy snad stával v 3:30 ráno každý den. Makal tam prostě jak mourovatej a byla to tvrdá práce. No ty Komanči by ještě víc měli ocenit z něho, jo. Že on byl vlastně až takhle. Měl rád ten proletariát a tu práci. Byl ten člověk té práce. Komanči by tomu měli ještě víc jako tleskat. Že vlastně tak oslavoval toho dělníka. A nakonec i boudník, jo. Explozionalismus, který vlastně otiskoval na ty různý vlisy a tak, ty matičky a šrouby a ty dělnické věci, tak by to měli ještě víc ocenit. Že vlastně si bere opravdu ty cuhende, ty příruční soucna, která má k ruce ten dělník a dělá z toho potom umění, jo. A tak činí umění přístupné pro všechny, jo, což bylo i ten jeho manifest, jo, aby umění fakt bylo dělat každý. Což s tím předběhl Andy Warhola tady v Praze v Libni a tak. No a tady máme teda Hrabala jako manika. Jako pivního manika. Tady Darden je taky manik na piku, že jo. Často ti lidé všichni jsou na nějakým alkoholu a z toho jedou. Egon Bondy taky jel na pivu. Václav Havel taky byl těžký pivař. No a Plastic People taky pivo, že jo. Celý underground jeden alkoholu. Tady Darden to už je jiná generace, ten jede na piku, že jo, na párnu. No a Hrabala samozřejmě pivo, to je jasný. Tam vždycky bez té drogy to nejde. Sigmund Freud byl desetiletí na kokainu, že? Sherlock Holmes taky na morfiu. Sice postava literární, ale ten Arthur Conan Doyle to dobře vystihl, že je tam potřeba něco takhle, nějaký stimul, nějaká droga, která vlastně toho autora inspiruje. Tu jeho potencionalitu ještě zesiluje. Nakonec Jack Kerouac, alkoholik. Uchlastal se, Jim Morrison taky, že? Kurt Cobain, heroin. Takže všechny tyhle velké postavy si našli cestu k nějaké droze a Hašek taky chlastal pivo, že jo. Taky to není úplná náhodička, že? Hašek pivo, no. Takže tyhle ty postavy a on chytal tu, jenomže on měl ten Hrabalův gen, jak tomu říkám, že on fakt mohl chlastat a neuchlastal se jako Filip Topol, že měl vlastně odolný tělo hodně, no, Hrabal. Pak neměl odolný teda ty klouby, že na konci byl v podstatě na vozíku, strašně o to bolelo, ty klouby. Taky byl na ortopedii. A on měl propady, on byl bipolární Hrabal, jo? On je tady na té Libně ještě, když byl docela mladý a fresh. A voněla mu ta plíseň a ta zatuchlost toho pokojíku na hrázi, toho zatuchlého domku, vonícího plísní. Tak vlastně už v té době měl neustále jako sebevražedné myšlenky a měl představu, že se zabije. A s boudníkem to řešili a boudník se bál. Se tam vzal Hrabal ženskou vedle do pokoje a tam něco jakoby škrčelo, asi tam šukali a on se bál, že se boudník se bál, že se jde Hrabal zabít, jo. Takže to nebyl jenom takový jako laskavý konejšivý děda. On teda hodně žvanil. A to je teda další aspekt, který už není u Kerouaka. I když taky v něčem je. Ten důraz na formu jazykovou. Nejenom obsah, ale forma. Kerouak chce zachytit to on the road, ta cesta, ten spěch,
protože opravdu jsou na cestě a že jdou, ten aktivismus, to young and fresh, jakýsi i naivismus, takový kristovský, že teda fakt jdeme, jsme mladí, je to v nás, je to na nás a jdeme poznávat Ameriku, překřížíme ji křížem, krážem a tak dále. Ale pak taky tam zachycuje tu formu toho jazzu, to hlavně toho experimentálního, toho moderního v té době, toho bebop, toho jazzu opravdu rychlýho, plného improvizace, přerývanýho. A tuhle tu formu přerývání, improvizace, takovej tok se snaží zachytit na maximum. A ještě On the Road je ještě dost jako konvenční. Ještě předtím napsal ještě konvenčnější velký americký román. Ale potom Vize Codyho už byla hodně experimentální, kde už hodně experimentuje. A tam se snaží zachytit tu dravou, surovou, syrovou, ryzí energii toho Neila Cassidyho, jo. Kterýho se mu zdálo, že v On the Road nezachycuje dobře, že tam ještě je poplatný konvenčnímu žánru. A když se to stalo slavnější, tak ta Vize Codyho je mnohem modernější román, až jako postmoderní, až na úrovni, řekněme, Jamesa Joyce, který byl asi nejlepší v tom a asi nepřekonaný. I když já jsem ho nečet, to jenom vím, já jsem četl nějakých pár stránek, jo. Myslím, to vždycky všichni říkají, musíme si přečíst Odyssea od Jamesa Joyce. Pak ještě má to Flagellanovo Kivadlo, to je ještě prý složitější. Ale to je jedno, jo. Četl, nečet, to je celkem jedno. Nečet, no. Tady je Libeňský zámek, že jo, kde se teda Hrabal ženil. Tady je Hrabalova základka, až teď vlastně. Není dochováno, že by ji někdy byl naštívil Hrabal. Nešel jsem kolem té krávy, to nevadí. Tady jdu kolem kinoautomatu Svět. No a takže ten formalismus je u Jacka Kerouaka taky přítomen. Ale vlastně ta Vize Codyho proti On the Road je zvláštní v tom, že on tam se už vlastně i vysral na tu formu románu, na tu klasickou story a narraci, tu klasickou strukturu románovou. A chtěl prostě na maximum zachytit, jaký ten Neil Cassidy byl. Protože mu přišlo, že ta postava je tak originální, unikátní, tak neuvěřitelně real, že vůbec nejde o to dělat nějaký román, ale fakt se snažit na maximum to zprostředkovat lidem. Takže prostě použil i dokumentaristický vlastně princip, že tam dává dopisy od Neila Cassidyho, přepisy jejich rozhovorů, dialogů, jo, dává tam, co psal Neil Cassidy mu, co prostě všechny dochované jako i dokumentaristické věci. Protože mu přišlo, že ten Neil Cassidy je fakt tak zajímavý, že není potřeba to okecávat románem nebo hrát si na romanopise a na nějaký román. Takže porušuje všechny standardy a klasický káka, konvenční principy románu a prostě to sází, aby ho pokud možno na maximum zachytil. Takže vlastně dokumentuje, je to takový dokumentaristický, a vystará se na klasickou formu a hází tam prostě rozmanitý žánry, rozmanitý struktury, jenom aby splnil ten svůj úkol, zachytit Neila Cassidyho a jeho úžasnou energii co nejlépe. Jo. Protože se mu zdálo, že v tom On the Road, v románu Na cestě, se mu to nepovedlo. Jo. Takže to zkouší znovu, bez toho, že by byl svazovaný tou klasickou konvenční formou románu. Jo, proto má tu Vize Codyho, která nebyla tak úspěšná, protože právě nebyla tak konvenční, bylo to moc komplikovaný, blablabla. No a ten Neil Cassidy, že jo, to byl blázen, hodně ty drogy a nejvíc pro něj byl sex a auta. A sex popisoval metaforama z aut, sex s holkama a jízdu autem zase popisoval metaforama ze sexu. Takže on zběsile šukal, hodně šukal, šoustal a hodně taky jezdil autama, fakt jak blázen, jak maniak, strašně překračoval rychlost a strašně jakoby na hraně života a smrti. A pak vlastně se uhonil, že jo, pak se vlastně, jak byl tak dychtivej, tak už to ten organismus prostě nedal. No a to ten Hrabal zase tak nebyl. On byl teda jakoby maniak v jistém smyslu, v tom smyslu, že byl opojený tím životem, ale trošku jako kouzelný pohádkový dědeček hříbeček. Že opojený, ale tak jako rozšafně, tak spokojeně, tak pomalinku. Ale my ho takhle známe spíš jako z těch pozdních let, jo. Dřív si myslím, že měl v sobě víc ještě té jiskry, no. Pak měl ten těžký úraz hlavy na kladně, přešel do lisovny sběrny starého papíru na ulici Spálená v Praze. Začal bydlet na Libni a už se pak postupně jako uklidňoval, uzemňoval. Měl tu pipsy, kterou si tady v Libni vzal. A předtím snad noc nespal z toho stresy.
tak to pro něho bylo vzácné a významné. Ten svazek s tou Eliškou Plevovou, zvanou Pipsy. To teď nebudu pořád tady ty životopisné pičoviny. Tam je podstatný to, že ten Hrabal chtěl ten život žít na dřeň, taky jo. Taky ho chtěl žít na dřeň. Nechtěl ho žít jen tak. Chtěl ho taky plně prožít a užít. A říkal, kdybych měl něco ze svého života zopakovat, tak je to na tom Kladně. V těch ocelárnách, u těch martinských pecí, kde jsem opravdu stával v 3:30 ráno a každý ráno a pak jsem tam tvrdě pracoval a tam byly fakt ty lidé práce, ti dělňasi, a ty si nehráli, ty už neměli tu personu, tu masku, neměli ty pozlátka. A stejně v těch řečech nakonec se ozývaly myšlenky, které měl Immanuel Kant nebo Sokrates. Jo? Taky filozofovali a vlastně bylo to osekaný od nějaký terminologie a hatmatilky, že jo? Prostě filozofovali jakoby natvrdo lidovejma slovama, bez okliček, bez obezla, bez nějakých pozlátek, bez nějakých terminologických latinských řeckých slovíček. Tady něco k rozebrání. K rozebrání tady zůstala nějaká plaštička, ve které je korek. Tak to opravdu rozebírat nebudu. Možná to lepší už rozebrali přede mnou libenští domorodci. A já si jdu ještě něco do Alberta. Nějakou drobnostku koupit. Já tady pokračuji, co jsem si koupil proteinovou tyčinku, dnes už čtvrtou, trochu to přeháním, ale a k tomu nealko pivo, hořké. A pokračuji ve svém, koupil jsem si to v Libni, Albertu. Co se mi líbí, nespěchat. Ten Hrabal prostě měl čas se vykecat, neměl potřebu spěchat. Je dobrá ta tyčinka. Proto je možná přitahovaný důchodci. Možná proto. No. Prostě mají důchodci rádi. Proto přitahuje důchodce, tak přesněji. Proto přitahuje důchodce. I když v těch 60 přitahoval každýho, i jako právě toho skvělého Mencela, který ho rozšířil mezi lidi a zajistil, že ho lidi mnohem víc sledujou doteď. Jinak už by každý na Hrabala sral. Mencel, to je ten kongeniální autor, který tu užvaněnost Hrabalovu sestříhal, seškrtal a nechal to podstatný. To určitě. Právě Mencel. Jiří Mencel. No ale, já říkám, že ten Kerouak je formalista. Že mu jde o tu formu jazzu. Ještě větší formalista je právě Hrabal. Často už tam nejde ani o obsah sdělení, ale jenom o tu řeč, která nekonečně teče jako ten jazz nebo rap. Teď mi polopřítelkyně správně řekla, že jazz a rap jsou vlastně stejný a jazz mohl v klidu odumřít jazz, protože se ho nahradil prostě rap. Jo. Nekonečnou monotónní řeč jazzu, to nekonečné monotónní kolotání, stereotypní šumění jazzu, nahradil rap. A jazzu si vlastně hrozně podobný. Že rap je vlastně hodně podobný, taky tak monotónní, taky taková improvizace, jako je i jazz. Takže Kerouak měl jazz, my dneska máme rap a je to stejný v Bledě modrým. Kerouakův hlavně ten improvizovaný jazz, ten rychlej. Takovej ten černošský jazz, tak teď máme černošský rap. No. To Hrabal neměl. Hrabal měl rytmus, taky beat, ale měl beaty hospodské řeči, Nymburka, pražské Libně, trošku i Brna dokonce začátku, tež Židenic. A taky byl inspirován jednak Demlem, ale podstatně je tam ten Hašek, ten Švejkův monolog hospodský z pražských pivnic, jak to ten Jaroslav Hašek znal, že? No a tenhle ten rytmus řeči Hrabal vlastně uvedl do extrému. Až se to stalo vlastně z těch jeho románů jakoby ještě téměř vyprázněná forma, vyprázněné jako tlachání, žvanění, žvástání, vršení slov, kdy celý román je jedna dlouhá věta, nekonečné hrabalovské souvětí,
Často tam i chybí vlastně interpunkční znaménka, zejména čárky, oddělující jednotlivé věty od sebe v tom nekonečném souvětí. A tím ukázal Hrabal, co ten jazyk český vlastně je, jak mu ta volná syntax, díky tuhé morfologii, tedy tuhému, komplexnímu, složitému, komplikovanému tvarosloví, morfologii, má čeština velmi jednoduchou syntaxi, tedy větný pořádek slov za sebou, jak jdou ve větě, a tím může bez řadu a skladu, bez toho, že bychom si to předem připravili v mozku, můžeme vršit slova za sebou, jak se nám zachce, a nemusíme si to předem promyslet. Jo? Tam, kde je jazyky, které mají jako tvrdší syntaxi, což je třeba i ta angličtina nebo němčina, tak si musíme předem tu větu tak trochu jako rozvrhnout. Zatímco v češtině ne. Tam ta syntaxe je velice volná, a když nám třeba ta morfologie trošku ujede, že to řekneme trochu špatně, to skloňujeme nebo časujeme, nebo dáme trošku špatný pád, což se nám stává, tak se to bude jenom jako přeřek, jako přebreptnutí, a můžeme volně pokračovat na jeden nádech. Jako strýček Pepin v Postřižinách, jako Hrabal v Libeňské hospodě nebo v Hájence na Kersku. Nebo pak hlavně u Zlatýho tygra na Husově ulici na Starém městě pražském, že jo? Hrabal. Klasika. Já si to vlastně můžu takhle do kapsy postraní. Na náprsní kapsičky. A můžu jíst lépe. Tuto ty novotčínku. Obal jsem neměl vyhazovat. Teď mám zasraní ruce z toho. Od čokolády. Nebadí. Tady jdu tou Libeňskou ulicí. Libeň Praha 8. A oni se posilnil Hrabal pivem. Byl vlastně jak Petr Šabach, jo. To je stejný princip, že hovno hoří a tak. Zase ho spopularizoval Petr Jarchovský, jo. A Hřebejk. Takže vlastně jako Hrabal měl Jiřího Menzla, tak Petr Šabach měl Petra Jarchovskýho, který to dal nejdříve do filmového scénáře, a pak Jana Hřebejka, který to jako zrežíroval. Hlavně do těch Postřižin, teda hovno. Do Pupenda. A ještě víc samozřejmě. Pupendo, jo. A ještě víc Pelišky. Je zajímavé, že ty české věci důležitý jsou na Plže. Postřižiny, Pelišky, Pupendo. To Šabachovo, že hovno hoří. Měl pak podobu právě Pelišků od Jana Hřebejka a Petra Jarchovského. Ten Jarchovský mi právě říkal v kavárně Slávě pod FAMU, že ten Šabach ještě lepší než spisovatel těch svých povídek, krátkých novel, který potom on vzal a kongeniálně to ten Jarchovský upravil do podoby filmového scénáře, tak ještě lepší byl právě vypraveč v hospodě, kde taky chlemtal hodně pivo, Šabach, a potom pivě byl jak ten Hrabal, prostě bavič a střed pozornosti. To ten Hrabal dělal u toho Zlatýho tygra a Šabach to zase dělali v jiných pražských hospodách, taky v Praze. Takže oni vlastně byli bravurní vypravěči, rétoři, řečníci, monologisti, kdy na jeden nádech vyprávěli. To škoda, že tohle vlastně není zaznamenaný, jo? Kdyby ty audia tady z tohohle, to by byly zajímavý. Jo? Teďka ten Pavel Hošek, ten teolog evangelický, objevil nějaký jeho jakoby kázání nebo povídání o Kristu z nějaký fary. Hrabalovi, to je fajn, ale ještě víc by mě zajímalo, když kecal prostě v hospodě. Normálně, klasicky. Asi ne, když už byl nejvíc ožralej, to už asi pak stálo za hovno. Ale když byl ožralej ještě tak jako středně, když byl nejvíc jako takzvaně v ráži. Když měl ten pík, ten vrcholek, pivní, kdy fakt vykládal a nebral si vlastně servítky. To by bylo jakoby zajímavý, si myslím, hodně, hodně. A to ten právě Jarchovský mi říkal, že ten Petr Šabach byl ještě lepší vypravěč hospodskej, že fakt byl středem pozornosti a že opravdu vyprávěl a vyprávěl. A bylo to ještě lepší než ty jeho povídky, které on pak vzal, že jo, a jak jsem říkal, upravil je do podoby filmových scénářů, přidal tam věci, spojil to, věděl, co prostě on zná tu filmovou řeč Jarchovský, věděl, co tam sedne, co tam nesedne, a vznikly z toho hlavně ty Pelišky, ale i to Pupendo a další věci. Ten občanský průkaz, nevím, jestli dělal podle Šabacha, to už asi nevím, to bych kecal. Spíš si myslím, že ne, ale nevím, to je jedno, nebudu to teďka googlit, to si vygooglete sami. No a
Takže ten hrabal nespěchá. On když, ale až je to, může to být ale nudný, jo. Což asi jediný člověk, který mu nevadí v umění nuda, je jedna Šimice. Ale jinak, my už jsme zrychlený, jo, nám ty dlouhý souvětí hrabalovský, kdyby aspoň o něčem byli, ale když tam prostě se rozplývá ten pan Mazánek, Mazánkova jablíčka, nad prostě tím, jak to opílí nějaká včelka nebo neopílí. A jak to pak z toho roste. A jak to prostě pučí, jak jsou ty kvítky. Jsou z toho pak ty sladký jablíčka. Prostě to je do nebe volající pičovina, že? Jako ano, on v tom nachází právě ten taoismus. A to je ten druhý hrabal. Říkám hrabal býtník a hrabal taoista, jo. Plus hrabal, který je ten formalista, který vlastně naplňuje osud jazyka českého. Naplňuje jeho skrytý potenciál. Až do extrému. Překračuje nejzaší mez češtiny. Danou právě tou volnou syntaxí, tou velmi jednoduchou a nesvazující svobodnou, svobodomyslnou syntaxí jazykovou větnou, kterou teda započali hospody, plebejci v hospodách. Literárně to zpracoval Švejkův monolog, Mašek, a geniálně to dovršil Bohumil Hrabal. Jo, když už pak dělal ty experimenty, že opravdu ten román byl jenom jedna věta, jedno strašně dlouhý rozvinutý souvětí se spoustou vsuvek a pobočných věd a postranních věd a pomocných věd a důležitých věd, a tak on to vlastně rozvinul na maximum. Jo. On o tom i mluví, jo. On si je toho vědom a v té definici Pábitele o tom jako mluví. Přímo natvrdo. On samozřejmě ty věci reflektoval, on si jich byl vědom. On nebyl jenom praktik, ale i teoretik. Takže tam říká, že Pábitel, a to už není jak býtník, je posedlý vyprávěním. Býtník není posedlý vyprávěním. Býtník to řekne všechno stručně a už spíš plánuje další akce, a nebo vedou strhující dialogy o Nietzschovi, o kterým sami nic neví, ale strašně zajímá, nebo o dalších filozofech, nebo o dalších býtnících, a prostě to jsou dialogy a takový polohádky, takový vášnivý, jo? Zatímco tohle je monologista, ten je jako Švejk. Jenomže Švejk taky si vlastně libuje v té řeči. Ten Pábitel sám sebe velice rád poslouchá a velice si libuje v češtině. Jo? Je tak posedlý vyprávěním, že to vypadá, jako by si jazyk vybral Pábitele, a nikoli Pábitel ten jazyk. Ano, jako by český jazyk, čeština, si vybrala Pábitele sama. A ne, jak kdyby si Pábitel vybral češtinu, jak kdyby čeština sama si vybrala toho Pábitele, jo? A to zase známe pak Jeana Lacana nebo Michela Foucaulta, že řeč mluví skrze nás, jo? My jsme jenom prostředek té řeči. A skrze nás se ta řeč jako realizuje. My jsme jenom její nástroj, prostředek, instrument. Jakoby si řeč nebo ten jazyk vybral Pábitele, aby ten jazyk ústy toho Pábitele spatřil sebe sama. Podíval se na sebe sama, uviděl sama sebe, aby vlastně prokoukl sám sebe, aby poznal sám sebe. Jo, to je heglovský motiv, jak duch skrze lidské výtvory, hlavně lidskou filozofii, poznává sám sebe, skrze filozofii, zejména pak tu Heglovu samotnou, jak si Hegel domýšlivě myslel, duch poznává sám sebe a dochází k absolutnímu sebevědomí, tedy sebeuvědomění sama sebe. Absolutní duch si absolutně sebeuvědomuje sám sebe. Tak tady taky, aby jeho ústy jazyk spatřil sám sebe a dokázal si, co dovede. Tedy opravdu jako nějaký machr, který se předvádí, co až všechno dovedu, tak v tom hrabalově jazyce vlastně dovedu ledacos. A opravdu to dovede jako do extrému. Až na krajní mez. Perkeo. Tu na hrázi věčnosti. Byla to maličká mašina. Perkeo. Psací stroj. Hrabal. No a takže tohle už víte, že to už jakoby není býtník. To už je čistě ten Pábitel. Pábitel je člověk pábící a ten, kdo pábí, je Pábitel a jeho způsob, jeho životní způsob, jeho způsob aktivity je pábení. Tedy jakýsi zaříkávání reality vlastně převypráví realitu tak, aby byla hezčí, lepší, krásnější. Aby ta obyčejná, ordinární realita najednou byla krásná. Takže je to vlastně snílek, který si tu realitu přibarvuje. Což je zase typicky, že jo,
ti praští řečové, hospodští tlachalové, žvanilové, kteří tam mleli prázdnou slámu v té hospodě po tom desátém pivu, tak vlastně typicky dělali, že si přibarvovali ty historky ze svého života, aby tím zaujali to přiopilé posluchačstvo, obecenstvo, že jo. Tak si to museli přibarvit. Takže to je typický vlastně pro všechny hospodský kecaly. A on z toho udělal vlastně literární figuru a dokonce existenciální figuru, životní figuru bábitele. A typicky to dělá svůdce, svůdník, když svádí nějakou babu. Tak ji taky nakecá díru do hlavy a slíbí hory doly a představí co nejvíc růžovou budoucnost. To dělá vlastně každý obchodník, obchodní cestující, že jo, markeťák, PRista, vám představí všechno na růžovo, jako jo, tu realitu. Ale ono je to takový osvícený, optimistický způsob života, že jo, že my si to všechno přibarvíme, nalakujeme na růžovo, aby se nám v tom líp žilo. A vidíte, že to je monologista, jo, on tam přímo říká, jeho monolog teče pořád, jako ta řeka. Stream of consciousness, William James. Proud vědomí. Tu jako ponorná říčka v dutině mysli, tu zase se hřine ústy ven v té hospodě a v Rablových románech. A teď, bábitel z pravidla nic nečetl, tak to je zase jak Kerouac, a ještě víc jak ten Neil Cassidy, Dean Moriarty. Za to se hodně díval a hodně slyšel. To by zase byl ten Dean Moriarty, má hodně zkušeností, je velký pozorovatel a posluchač života kolem. A skoro na nic nezapomněl. Má obrovskou paměť a to je typická výsada Hrabalova. On si jenom strašně pamatoval. A to pivo mu nespůsobovalo demenci. To je ten Hrabalův gen, že mohl prostě chlastat a byl pořád fresh stařík, jo. A ten pábitel je zaujat svým vnitřním monologem, prostě se rád poslouchá, se kterým chodí po světě jako páv se svým krásným peřím, takže se s ním vlastně holedbá a chvástá. A předvádí, jako ten páv, předvádí své krásné peří. A on sám je svým vnitřním monologem zaujat nejvíc, ten pábitel. Se prostě strašně rád poslouchá a stává se z toho forma jeho života, jo. To pábení, to vlastně kecání, to okecávání, jo. Pak je otázka, jestli už nežije hlavně ve slovech a v tom svým vnitřním monologu, kde žijeme všichni pořád, tě overthinkujeme, přehnaně myslíme, a jestli pak takovej pábitel vlastně už jenom nežvaní, že už, no žvaní, no, a tomu umožňuje ta čeština a jemu se to tak líbí, to je vlastně taková vnitřní droga. To je další pivo, Hrabalovo, kromě vnějšího piva má ještě vnitřní pivo a to je právě ten jeho vnitřní monolog, který potom i ventiluje ven v hospodě a na papíře, na tom psacím stroji značky Perkeo. A tady jdu na hrutou uličkou v Libni, která se jmenuje Nad Kotlaskou 1, Libeň Praha 8 a narazím tam na lavičky, kde někdo zeleným sprejem nasprejoval slovo hrabal a pábitel. Už v létě loňského roku. Podívám se, nakolik je to omšelé, nakolik to... Ale viděl jsem to nedávno celkem. Už tam podívat znovu. Jak léto skoro. No a on teda ten hrabal teda, pak je otázka, nakolik je to aktivní způsob života, jo. On vlastně jenom žvaní. On vlastně žije z podstaty jazyka českého. Ústav pro jazyk český a památník jazyka českého by mu měli stavět ještě větší a vyšší a vznešenější pomníky, než staví doposud. Protože evidentně to je prostě, on žije z té podstaty jazyka a rozvinul ten jazyk na maximum. Oni to dělají samozřejmě dneska repeři taky, jo, že? A nejenom čeští. Hlavně a líp to dělají ti afričtí v těch newyorských, černožských gangzích a getech. Ti afroameričani, že jo. Tady zrovna zní nějaký rep, jo. Hrabal, pábitele, já tam napsal někdo. Napsal to v plurálu, pábitele, tedy množné číslo. Hrabal, pábitele, najdi si to hlaskavý posluchači, hlaskavá posluchačko, která si u toho třepeš svou mokrou kundou. Najdi si tady tu lavičku a usedni na ní chvilku. Jako na ní usednu na chvilinku. Jen tak symbolicky i já, tím, že vím, že jsem se posral, takže si nechci otisknout úplně hovno na kraťasy. Tak.
Jo, tam zrovna někdo poslouchá český rap. Což je jakýsi pokračovatel. Si mladí lidé poslouchají pokračovatele Hrabala. Akorát, že není inspirovaný Hrabalem a je to povrchnější samozřejmě. Inspirují se jako rapem africkým, nebo spíš afroamerickým, tak ne africkým, černošským. Amerických černochů, jo. Z New Yorkských getce jména. A prostě z Ameriky. No a viděno dál, ten Hrabal vlastně žije z té podstaty jazyka českého a uchvácen tou češtinou vlastně mluví a píše nekonečný věty. A je otázka, jestli to není unik z života, jo. Ale jak říkám, je to taková droga zadarmo, která vám nekazí nekurví játra jako ten chlast, jako to pivo. Já teď teda piju pivo, ale nealko. Druhý, dneska další už si nedám, nealko. Já jsem měl taky dvě. Tak, jsem se tady trošku vychcel. Takže vlastně on je opojen sám ze sebe. Je to taky takový jako ego samozřejmě, že je uchvácen, jak povídá a jak konejší tou řečí a ladí a laská a taková útěšná řeč. Fidrá mu jede vevnitř, v mozku a pak i navenek ústy. Málo kdo žil z češtiny tolik jako on. Málo kdo žil formou češtiny tolik jako on. Ta polopřítelkyně mi dneska řekla, že ale... No pak ten Hrabal už se často vytrácí smysl nebo obsah toho sdělení. Spíš je to formalista, že fakt to jede jenom tu formu. Že to je nekonečný prostě tok slov, jako ten jazz, který ona má ráda. Nebo ten rap. Je to vlastně frázování, je to rytmus. Je to rytmická, rytmizovaná, nekonečná forma jazyka českého. Jehož volná syntaxe umožňuje nekonečné variování, nekonečné mletí prázdné slámy. Jo? A to je teda Hrabal jako formalista, takže tady máme tři Hrabaly. Hrabal jako býtník, maniakálně zapálený a uspěchaný vášnivě do života. Hrabal jako taoista, ve slavnosti sněženek, který prostě dokáže prožít naplno, jak pan Mazánek mu ukazuje, jak dělal asi, rouboval jabluňky a jak mu rostou ty prostě ty zasraný kytičky z toho májový a ty květy a pak tam opilujou to hmyzí opilovači, zejména včely nebo čmeláci a blabla. Ale jako nejsi do toho nadšenej, jo, ten pan Mazánek. Jehož hrob jsem taky navštívil. Je celkem blízko hrobu právě Hrabala. Asi 5 metrů. A hrál ho Hrušinskej. Ve slavnosti sněženek, jo. A zdravil mě tam v tom jeho domě jeho pravděpodobně vnuk, dneska už starý dědek. Jo, vnuk, no. A který mu to možná dávala na prdel, jakoby v tom filmu Mazánkova žena a dcera. No a jako malýmu Harantovi samozřejmě. A jenom ho tam někdo hrál, to je jasný. Máme teda potlasku. Můžeme se dát i touhle ulici klidně, není problém. Můžeme touhle klidně procházet křížem krážem, pražské kanalizace. No takže teda Hrabal jako taoista, býtník taoista a formalista. Taoista, který nachází klid a pokoj na rovinatém území Kerska, na rovinatém území údolní říční vodní čtvrti Libně, na rovinatém Nymburku a jeho malých uličkách. A takový konejšivej, takový ten zahradníkův rok, čapka v podstatě, takový ten český taoismus, který zahájil právě zahradníkův rok Karla Čapka. Tuhle knížku měl na dalším stolku Ivan Blecha, největší náš odborník na Edmunda Husserla a fenomenologii. A ten to zahájil, že jo, Čapek, taoismus, pak pokračoval v tom nějakým podobě právě Haškův Švejk. Taky taoistický mudrc, zveřepej trošku. No a pak to teda uvedl do dokonalosti právě Hrabal, který si uvědomil, samozřejmě komunismus stál mnohem za hovno, ale nabídl vlastně ty chaty a chalupy, chalupáře, chatky a chataření a nabídl ty chatové kolonie, jako právě to Kersko, a nabídl ten klid, ten poklid těch kolonií. Takový taoismus. Toho si všímá, jak ten český seriál, československý seriál Chalupáři, tak potom ty slavnosti sněženek právě.
si toho všímají. Že nabídli něco dobrýho, že ty Češi měli klid mnohem víc. Nebyli tak vystresovaní, těch příležitostí, možností tolik nebylo, nemohli cestovat do zahraničí, teda na západ, míněno hlavně. Mohli jezdit do Jugošky, k moři, to jo. Do Bulharska třeba. No a... Takže vlastně on nám ukázal ten poklid, ten klid a tu rovinu. Ty samý borovice v tom Kersku. To nekonečné šumění borovic, který člověku přinese buď depky, že tam pořád, tam někdo říkal, anebo musí chodit chlastat do té hájenky. Ještě pak je tam jedna taková hospoda, která přímo patří těm zahrádkářům. Tam jsem taky byl, ta je ještě lepší, bych řekl, než ta hájenka. Ta hájenka je taková kýčovitá, ale je fajn, jo. Jsem z toho byl v létě nadšený, když jsem tam byl několikrát, jo. Je to fajn, ty propriety tam jsou, furt tam běží ten film, Slavnosti sněženek a tak. No. A. Hrabal jako taoista, pak máme hrabala jako formalistu, který právě žije z podstaty, z esence, z toho, co to je ten český jazyk. Z té nekonečné svobody, žvanění, která je umožněna právě tou volnou syntaxí. Protože, jak jsem říkal, to mě naučil Martin Pleva, čajovně u probuzeného slona, že vlastně čím ten jazyk má těžší morfologii, tím má volnější syntaxi. Naopak, čím má jednodušší, málo komplikovanou morfologii, tím musí mít složitější syntaxi. To protože někde ty informace dát musíte, někam je dát musíte. Buď je dáte přímo do toho slova, to má čeština, to všechno nasází přímo do slova. Do toho tvarosloví, morfologie. Morfé je starořecky forma tvar, jo? Logos je slovo, princip, rozum, řád, zákon, tedy morfologie, tvarosloví, takže ty informace dá vlastně čeština do slova, jak ho skloňuje, časuje, jak toho ohýbá vlastně, jak ohýbá jeho tvar, jak je pády, že má 7 pádů a tak. A potom může mít volnou syntaxi, syntax, tedy volný větný pořádek, jak jdou ty slova ve větě za sebou. Pravidla určující pořadí slov za sebou jdoucích ve větě. To má čeština velice snadný a proto může nekonečně vršit slova. No a potom to často vydáš k vyprázdněné formě, což je často i ten rap, jo? Že mladí poslouchají afroamerický rap a i když třeba umí anglicky, tak to má takový dialekty, akcenty, takový přízvuky, že tomu nejde prostě rozumět, takový intonace, ale jim stačí samotný ten rytmus, ten beat. Jo? A podobně, to jak když na pozadí poslouchat slumený rádio, tu lidskou známou českou řeč, tu mateřštinu, ten mateřský jazyk, tu češtinu, ten jazyk český, a nám už často stačí jenom prostě ta pouhá čeština. Pouhá ta čeština, jakoby slyšíte jakoby tu formu, ta nás uklidňuje konejší. Jakoby nám hrabal těmi slovy, teda píše, říkal, všechno je v pořádku, nic se neděje, všechno je dokonalé. To, co v mystickém zjevení řekl Ježíš Kristus umírající na kříži, myslím, že svaté Kateřině Sienské, jako to mluví Antony de Mello, neřekl jenom dokonáno jest, ale řekl, všechno je v pořádku, všechno je v nejlepším pořádku, všechno je v perfektním pořádku. Tak jako by nám hrabal tohle, tou intonací, tím svým tónem řekl. A k tomu zase je právě dobrý ten dokument. Jenom to číst, ale slyšet, jak hrabal mluvil, že jo. Jsou audionahrávky, jsou videa a jak se u toho tvářil, jak uměl toho mimiku, jak u toho pohupoval hlavou, krkem, celým tělem, nebo spíš horní polovinou těla, když seděl, že jo. Ale zejména, jak to frázoval, jak to intonoval, jo, slyšet to, jak hráčkoval a jak to říkal jako naživo. To je tam hrozně podstatné a vlastně to je dost důležité klíč Hrabalovi, jo. Když ho jenom čteme, nebo slyšíme nějaké audioknihy, které namluvili nějaký profesionální prostě herci, tak nám může často podstata toho Hrabala do určité značné míry jako unikat, jo. Že tam musí být, že takové to konejšení, to hlazení, jak to ten hrabal vlastně říká. No ale není to celý vlastně bullshit, není to přehnaně přeceňovaný autor ten hrabal. Proč mě tak fascinuje? No tak já taky mám, že hodně mluvím a hodně vlastně jsem v životě mluvil a mluvil a mluvil, jako ten hrabal. Taky jsem rétor, zdatnej, řečník, vypravěč. Taky dokážu vršit slova.
taky žiju z podstaty češtiny, z její esence, z její substance, z jejího prazákladu, z jejího zdrojového kódu, zdrojáku. Taky tu češtinu takhle vlastně mám v oblibě a mám ji tak ochočenou jako ten hrabal. No a taky já si myslím, že on tam má ty perličky na dně, jo, v těch spisech. Ten existencialismus, ty hluboký moudra. Když jsem právě šel kolem toho Labe a poslouchal jsem audio, knihu Příležitostná samota, tam byly momenty, které ve mně fakt ťaly do živýho, jo. Jsem se otřásal celou svou duší a to už jsem měl i předtím, když jsem to hrál, myslím, herec Hauser, brněnský, v divadle Pod husou na provázku, to bylo nějaký skratní. Tam taky, to byl takový vlastně ten monolog toho Hanti. To je další důležitý monologista hrabalů, že jo, kromě Pepina z Postřižin, je to ten, právě ten lisovač starého papíru, starý Hanťa. Takže vlastně, když ten Hauser ho mluvil, tak jsem tam měl prostě momenty, kdy jsem buď brečel, na, jakoby, že mi fakt tekly slzy, nebo jsem se úplně rozechvěl, jo, že tak kdyby mě fakt udeřil Zenovou holí, práskl mě bičem, hrabal, jo, Zenovým bičem, jo. Mě práskl úplně do středu mého srdce. No. Takže ten hrabalův jazz, nebo jazz, ten hrabalův rap, ten nekonečný monolog, nekonečný prázování a rytmizování té české řeči, jako jo, ale pak jsou tam ty hluboký vhledy, který on měl samozřejmě. Když tam byl sám, usebrán do sebe se svými myšlenkami, o toho si občas něco přečetl, nějakýho Seneku, nějakýho Laoce, Konfucia, Ježíše Krista, Bibli, tak tam to všechno spojil jako pelmel, eklekticky z toho vybral, vytříbil svou životní zkušeností, kterou už taky měl a jako často mířil správně. Někdy to byly jako banality určitě, jo. Někdy to byly jako banální věci, nebo kýčovitý, nebo líbivý. Nebo jenom takový prázdný, jenom takový naučený, prostě vyčtený z těch knih, ale takový pseudofilozofování. Ale on se kamarádil s tím Egonem Bondym, jo, a ten říkal, no, ono se to nezdá, ale on ten hrabal měl i solidní filozofické vzdělání, říkal mi Standa Holubec, jo. Historik. On měl i solidní jako filozofické nadání, jo? Ne nadání, hovno, vzdělání. No on čet hodně ten hrabal, že jo, to je jasný. On čet všechno, on to miloval. Tady jsem si nikdy nevšiml, že tady je zlatý kalich na pozadí takovém oranžovém, na tom domě. Je velký zlatý kalich. No a právě ty detaily, jo? Ty taoistické detaily jsou taky dobrý. Že prostě ať chceme nebo ne, hodně je to o té mystice a meditaci mindfulness, jo? Kdy on teda ten hrabal si všímá těch detailů hrozně moc. Hrozně moc si všímá těch detailů. Hrozně moc si všímá těch detailů a dokáže jako děle pozorovat. To je ten taoismus a buddhismus, jo? Mindfulness. Mindfulness. Meditace všímavosti, bdělé pozornosti, bdělosti, bdělého vědomí, uvědomění, bdělého pozorování, bdělého čistého vnímání, zrakového, sluchového. Ten pábitel má doširoka otevřený oči, jak tam o něm říká. Pábitel zpravidla nic nečetl, za to se hodně díval a hodně slyšel a skoro na nic nezapomněl. Jo? Ale pábitel je taky ten páv, pyšnej, který se prostě prezentuje jako ten strýček Pepin. I když tak, on to dělá tak hravě, ten Pepin, že je takový bavič, že jo, šašek trochu. A potom ten Hanťa, který to dělá jakoby pro sebe, a hrabal se tím vlastně holedba skrze toho Hanťu nám. Hrabal dokonce řekl, že možná žil jenom proto, žil a psal tolik let jen proto, aby napsal Příležitostnou samotu. Si uvědomoval jako význam toho díla, že je nejvíc filozofický, nejvíc hluboký. Přesto tam píše strašných pičovin, jako strašných marginálí, které jsou naprosto jakoby samoučelný, zbytečný, arbitrární, libovolný, kontingentní, nahodilý, svévolný, hloupý, malicherný, k ničemu. Ale pak tam jsou ty perličky na dně.
který vás rozříznou vejpůl, který vám prostě vezmou srdce z vašeho těla, to srdce desetkrát tvrdě zmáčknou, až z něho vytryskne stará krev a to srdce udělá, oni ho dají zpátky, hrabalová zpátky, on začne bušit jako za mladá prostě to srdce. Jako nově, plně nově, svěže, jinak. Novým rytmem, mladým, young and fresh. Jo. A to právě ten hrabal uměl. Ta veliká jako láska k životu. A nějaký chce, že stojí za hovno a je v něm spoustu bolů, utrpení. On prostě, mu přijde ten život strašně zajímavý a komplexní a rozmanitý tomu hrabalovi. To se mu strašně líbí. A strašně zajímavá mu přijde ta čeština. Proto používá tolik slov českých, jo, který opravdu ten měl neuvěřitelnou slovní zásobu. Ten fakt obsahl celou tu češtinu, všechny ty slova. Ten se teď tím masturbuje, to je ta verbální masturbace, ona nie, jo. Ten tam prostě se holedbá, opravdu, tam je ta, i ta pícha, i tam ten ego trip toho spisovatele a vypravěče, že jo. Že opravdu ten pábitel je zaujat svým vnitřním monologem, se kterým chodí po světě jako páv se svým krásným peřím, takže on je, ten pábitel má rád ty posluchače, ale svým nejvěrnějším a nejdychtivějším posluchačem je on sám sobě samému. On sám sebe nejradši prostě poslouchá, on z toho má tu slast. To je to druhé pivo, nebo vnitřní pivo, že kromě piva, jako drogy, která dává mánii vnějšího piva, real piva, má ještě to, že sám sebe poslouchá a tím se uvádí prostě do orgazmu. No. Hrabal prostě miluje to, jak vypráví. A je si vědom toho, že vypráví dobře. Byť je to prostě nudný, je to starý dědek, je to kýčař, nostalgik, sentimentální. Já jsem četl, jak byl nějakou, měl tu řeč komplikovanou za starý Nymburk, jak chtěl ten nymburské listy, jak ten Nymburk chtěl prostě vrátit do té podoby prvorepublikové, jak byl staromilec, jak každá sebemenší změna mu vadila, jak úplně encyklopedicky precizně znal všechno, co v tom Nymburku bylo, kolik je tam náhrobků, kolik knih má místní knihovna, kdo jaký náhrobek poškodil, jak je to všechno škoda, že se ty staré budovy bourají, že se neopravujou, že prostě chtěl to všechno zachovat, zakonzervovat, jo, byl to starý dědek, jo. Taky ho tady potkala nějaká bába v Libni, jak tam seděl. Říkala, proč jste, pane Hrabal, tak smutný? A on, já jsem tak smutný, protože ta Libeň, kterou jsem tak miloval, ta už neexistuje, to už je zbouraný, jo. Přitom není, samozřejmě hodně těch klíčových budov, minimálně 50%, víc ještě, zůstalo, jo, víc. Ale jasně, změnili se lidi, jsou tady Ukrajinci, jsou tady Vietnamci, jsou tady Slováci, jsem tady já z Moravy. Nejsou tady ti plebejci, ty dělníci z 50. let, je to jiná Libeň. Ale mnoho z toho zůstalo, jo, lidi odešli a budovy zůstávají, no. Libeňský zámeček zůstal. Dobře, jeho barák se zboural, ten zatuchlej smrdící plísní. Jemu, pardon, vonící plísní, jo. Prostě Hrabal ukázal to, co udělal Hans Blumenberg, jak nás to učil Břetislav Horina, ten, co psal ty anonymní maily tomu Hrochovi, ty hrozné maily, tak kromě toho měl i dobrý věci. Jsem chodil na jeho metaforologii od Hanse Blumenberga. On to byl německý prostě filozof a historik dějin myšlení a tak a on říkal, jak ty metafory nám zabydlují svět, že my si přes ty metafory zabydlujeme svět, třeba metafora, já nevím, světlo poznání nám pomáhá, že jo, osvěcovat tu temnotu, metafora srdce, já nevím, ale vlastně Hrabal ukazuje, že všechny slova jsou vlastně metafory, což měl i ten Hans Blumenberg, tenhle názor, že metafora je to primární, a pak, když ty slova precizujeme a explikujeme a desambigujeme, tedy zbavujeme té mnohoznačnosti, té neurčitosti, metafory, tak je činíme víc plochými ty slova. Ta slova. A ty slova, ta slova, má být ta slova, ale to je úplně upíče. No a ten Hrabal právě si uvědomil, že my si zabitujeme ten svět tím, že si ho přeříkáme. Jako dítě, když se bojí toho světa, tak si to všechno popíše a kategorizuje, řekne, tohle to je řeka, to je potok Rokitka, tohle je libeňský zámek, tohle je kinoautomat Palác Svět, toho pána, který se jmenoval Svět, tohle je kavárna nějaká Svít, tady tam je divadlo pod Palmovkou, kde Hrabal dělal kulisáka řadu let,
tady je základní škola Bohumila Hrabala, tady je most, tady je autobus MHD X25, který jede k Libeňskému mostu, o kterém taky píše Hrabal v Příslušné samotě. Tady to je ulice Zenklova a tak dále. Tak to vlastně člověk popíše a tím si to učiní jako blízkým, známým. Není to takové cizí, není to takové syrové. Není tam ten existenciální vpád reality. Ta realita už není tím mysteriem tremendum et fascinans, tedy něčím, co nás děsí a fascinuje. Ale to fascinans zůstává jinak, právě v tom jazyce. Že tu realitu on přeříká do jazyka a tím ona nás fascinuje, on ji totiž spábí. On ji zbaví té děsivé vlastnosti, tu realitu, ale tím pábením, tím sněním, tím přibarvováním, že ji lakuje na růžovo, tak tu realitu učiní dál fascinující, ale takovým poklidnějším způsobem, takovým hřejivějším způsobem. Ale nesmí to jít do způsobu jako kýče, to už je pak na hovno. A to ten Hrabal podle mě moc nedělá, i když taky někdy, určitě. A i Mensa to v těch filmech má, i v Postřižinách, i ve Slavnosti sněženek, i v Obstoupila jsem anglického krále. Má tam ty kýčoidní motivy a líbivý, což taky nutně nevadí, jo? Ale jako ty staromilský, ty prvorepublikový, ta legenda té první republiky, jak to bylo nejlepší, což samozřejmě není pravda. Bylo to hodně tvrdý a hodně chudých lidí, nejvíc chudých lidí, jo, a tak dále. Ale to je jedno. Prostě my tu realitu si zabydlíme slovy, my si ji obkroužíme, my si ji převyprávíme, přetavíme, transformujeme, přesadíme si ji do slov a těmi slovy my nad ní získáme kontrolu a vládu, že už se jí nebojíme. Ta realita ztratí to ostří, to zraňující, traumatizující ostří. Jo, jakože to reálno, to real, real, jak říká Slavoj Žižek podle toho Žaka Lacana, tak vlastně to reálno ztratí ten traumatický aspekt, protože je překryto hávem symbolického. Jo? Symbolična, symbolického řádu, tedy řádu symbolů, toho nekonečného řetězení, řetězu signifikantů, který je nekonečný. Signifikant je znak, symbol, to označující to, co označuje něco jiného, který neustále jeden znak odkazuje k druhému znaku. A tam by si s tím strašně mohl s tím Hrabalem pohrát právě ten poststrukturalista, ať už to byl Jacques Lacan, nebo Slavoj Žižek po něm, a nebo ještě, že jo, Michel Foucault, Jacques Derrida, Lignans, Nancy, jako Derridův žák, že jo, Nancy, a toho neznám moc, vůbec už. Není ani moc podstatný, podstatný je ten Derrida a Gilles Deleuze samozřejmě a Foucault. To znamená, tihleti poststrukturalisti vidí, jak ta struktura je často zacyklená sama do sebe a už vlastně ani neukazuje k té realitě samotné, tomu reálnu. Víte, teda Lacan vlastně rozlišuje realitu a reálno. Realita je to symbolično, tedy ta sociálně konstruovaná, sociálně vytvořená realita, takzvaná realita v uvozovkách. A pak je to reálno, to skutečně reálné, které je tak často překryto těmi symboly, těmi signifikanty, že už ani nevidíme to zraňující reálno, to real. A tomu se věnuje David Lynch v tom filmu třeba Modrý samet, Blue Velvet, kde vlastně ukazuje, že pod tou fasádou symbolična těch maloměšťáckých, konvenčních, symbolických významů, smyslů, signifikantů, symbolů, znaků, značků, odznáčků, odznáčků a značků je ten traumatizující aspekt skutečného reálna. A to samozřejmě si uvědomuje i ten Hrabal, jo. Ale on se rád utíká jenom do těch slov. Že ty signifikanty odkazují jenom k dalším signifikantům. A je to fakt řetěz. Je to řetízek, je to řetízkování, řetězení prostě znaků, jdoucích jeden za druhým. A chybí tam ten signifikát. Tedy to označované. Ta věc sama. Jsou tam jenom neustále ty signifikanty, ty znaky. Ty signifikant každý další slibuje, že už odkáže k signifikátu, tedy k věci samé. A neodkáže, odkáže jenom k dalšímu signifikantu, nikoli k signifikátu, k věci samé, k tomu označovanému. To označované tam chybí. Je tam neustále jenom další a další to označující, tedy další signifikant. Tedy je to nekonečné řetězení, nekonečný řetěz signifikantů, do sebe zacyklený, zauzlený cyklus, kdy chybí ta věc sama. Chybí tam ta věc sama. Což se může stát i u toho Hrabala. Což se může stát i u toho Hrabala, že tam chybí ta věc sama, ale ať se to stane nebo ne,
Takže to, co tam vlastně nám uniká, je ta věc sama, i Hrabalovi možná. To by mu mohl vyčíst nějaký poststrukturalista, že vlastně ukázal geniálně to, co ukazuje poststrukturalismus, že jsme uvězněni ve struktuře jazyka, v tom nekonečném řetězení signifikantů, znaků, toho označujícího, a chybí nám to označované, tedy signifikát. A možná nechtíc, anebo trochu chtíc, mám formalista Hrabal, říkám, máme Hrabala, býtníka, taoistu, formalistu, ty tři Hrabaly, který se průzně překřižujou, a nedá se říct, že by jeden byl nejdřív, pak druhý to ne, tak vlastně Hrabal možná i nezáměrně nám tohle ukázal, že často vlastně v té formě jazyka jsme takhle uvěznění a zkoušíme se s ní prokopat ven s mňágou a ždorpem a nejde nám to. Zkouším se prokopat ven, zpívá mňága a ždorp a nejde nám to, nejde. A přesto nám to občas jde, mně přijde, že to probourání, ten objekt malé A, jak řekl Lacan, ten záblesk reálna, je právě to, když nás Hrabal vezme tou taoistickou zenovou holí a mrdne nás po palici a my zjistíme, kurva, zahrádkáři Kersku. To je ono.